Sám v lese 2. Když jsi sám v lese, ano, sám-li v lese, však skutečně v lese sám-sli, zkrátka v lese sám-lis, však kde vlastně vzal Titus? Zmezeli v les s, v les? Či z nebes v les se snesl? Pověz. Ach, tvář tvá perlí přívalem se sus, teď ruč za zbleč, co pivoňkas, snad tedy autem stu, či kolmos? Mlčíš. A slza tvá dál sama malá padá v mechučíš. Ano, teď teprve, snad poprvé, sám svět.